Děkuji. Dobré ráno, dobrý den. Já jsem tady přijel z České republiky a chtěl bych tady popovídat o soutěži Bobřík informatiky, která vám určitě bude povědomá. Zaměření té soutěže je na informatiku a informatické myšlení, to znamená, věřím, že pro vás jako účastníky této konference to bude zajímavá téma. Věnujeme se takovým věcem, jako je algoritmizace, jako je porozumění informacím. Chceme, aby v té soutěži děti se zamýšlely, jak pracovat s daty, případně, aby se snažili nějakým způsobem přemýšlet nad informačními systémy a také se zabývali modelováním. Kromě těch čistě věcí, které jdou do toho informatického myšlení, se zabýváme také digitálními technologiemi, to znamená, děti řeší úlohy, které se zamýšlí nad nějakými společenskými aspekty používání technologií, případně nad tím, jak ty technologie fungují, ale vždycky je tam nějaký přesah do toho informatického myšlení. Cílem té soutěže je krom těchto cílů, řekněme, pro děti také osvěta, co jsou to informatické úlohy. Jinými slovy, se snažíme především tedy učitelům, ale i žákům a případně jejich rodičům ukázat, že informatika není totéž, co ovládání počítače, což věřím je problém, se kterým vy také občas jako učitelé informatiky bojujete. Ta soutěž Bobřík informatiky není čistě česká, je to v podstatě jenom varianta mezinárodní soutěže Bebras, ve které je zapojeno asi 57 zemí světa. Kdybychom se podívali na mapu, tak vidíte, že opravdu řada států tam je. No a když budete hledat Slovensko, tak je tam taky zapojené. No a vy už určitě tušíte, že alternativou toho našeho Bobříka je vaše soutěž eBobor, která je tady organizovaná, jak už jsme před chviličkou slyšeli. A já věřím, že tady ta moje přednáška bude pro vás určité srovnání, jak to děláme u nás v Česku, a vy zároveň můžete přemýšlet o tom, v čem slovenská varianta je lepší, protože my jsme se vždycky tou slovenskou soutěží inspirovali a vždycky jsme byli o krok za vámi, takže možná na konci v diskuzi řeknete, a proč to neděláte takto, nám jako učitelům to vyhovuje o mnoho lépe. Co je asi podobné, je charakter soutěže, to znamená, ta soutěž je klasicky online, žáci potřebují pouze webový prohlížeč, na rozdíl od jiných zemí není potřeba cokoliv instalovat a také je s vámi podobné věkové rozpětí těch soutěžících, čili nejmladší soutěžící jsou z 1. stupně základní školy a nejstarší jsou v podstatě maturanti. Co už se trochu liší, je to, že my máme 2 kola. Máme takzvané národní kolo, které je velmi podobné vaší soutěží eBobor, čili to kolo se organizuje na školách v průběhu listopadu, pro paní docentku november. A potom máme ještě ústřední postupové kolo, které je pro nejstarší kategorii a to je realizováno přibližně v této době, to znamená někdy přelom januára, februára a organizuje se to po krajích, to znamená, je vlastně 14, řekněme, míst, kde se to koná. O tom ještě budu také mluvit. Nyní tedy bych se podíval trochu blíže na organizaci té soutěže a potom později se podíváme i na nějaké úlohy, které tam jsou. Věkové kategorie toho národního kola jsou hodně podobné jako na Slovensku, byť tedy my nemáme 6 věkových kategorií jako vy, ale pouze 5, s tím, že nezačínáme od 2. třídy základní školy, ale až od 3. No a abychom nějakým způsobem tu jednu chybějící kategorii dohnali, ta kategorie senior je pro hned 3 ročníky střední školy. U vás je to vždycky po 2 ročnících. Doba testu, jak vidíte, je stejná jako u vás, ale liší se počet úloh. My jsme vždycky mívali také 15 úloh, ale z toho důvodu, že to žáci nestíhali, už byli u těch posledních úloh unavení, tak jsme se rozhodli pro poměrně radikální změnu a to snížit počet úloh pouze na 12, což tedy školy přijaly s povděkem a zároveň to vyhovovalo i nám jako organizátorům, protože samozřejmě jsme organizovali méně úloh, tak jako jsme se s tím méně museli trápit. To národní kolo probíhá na školách, vždycky se soutěží ve vybraných dnech, přibližně od nějakých 7:30 ráno
do 3:45 odpoledne. A každá kategorie je dostupná obvykle 1 pracovní týden. To znamená, to je zase rozdíl oproti Slovensku, kde každá kategorie je 1 den, tak my jsme se rozhodli, že opravdu ty kategorie budou otevřené celý týden. Důvodů pro to je několik. První důvod je, že nechceme, aby učitelé měli komplikace v tom ohledu, že musí se střídat do počítačové učebny, musí si vyměňovat hodiny a podobně. Můžou prostě tu soutěž hrát v době, kdy mají naplánovanou výuku. No a další důvod je náš poněkud sobecký, protože prostě máme poměrně hodně soutěžících a tušíme, že kdyby všichni hráli v 1 den, tak by to nezvládal server. Takže i z toho důvodu jsme se rozhodli to otevřít takto delší dobu. A vidíte, že máme vždycky dohromady 2 nebo 3 kategorie v tom daném týdnu, aby jsme to neměli roztáhlé třeba přes celý měsíc nebo dokonce ještě déle. Co se týče organizace na školách, tak tu soutěž organizuje učitel, většinou je to učitel informatiky na té škole a my mu říkáme, že to je takzvaný školní koordinátor soutěže. Ten školní koordinátor se musí registrovat, čili proběhne standardní registrace a potom registruje svoji školu. Tento přístup, že vlastně je škola oddělená od toho samotného učitele do jisté míry, je výhodný v tom, že je možné, že se změní třeba učitel na té škole, případně učitel přejde na jinou školu, tak můžeme tu školu přeřadit jinému člověku a není nutné jako úplně tu registraci rušit, posílat mu nové přihlašovací údaje k té škole a podobně. Pro vás je asi z toho pohledu učitelského důležitější, že ten učitel si vždycky musí vygenerovat unikátní školní kód. To dělá každý rok a tento kód slouží k tomu, aby poté se do soutěže dokázali registrovat žáci z jeho školy. Ti žáci se předem neregistrují, ani je neregistruje učitel nějak dopředu. To znamená, učitel se v podstatě může rozhodnout o přestávce, tak já si zahraju bobříka a se svými žáky a bude to bez problémů fungovat. Je to tak, že před započetím testu žáci vyplní tzv. Školní kód. To je ten kód, který vygeneroval ten učitel a tím jsou přiřazeni k té správné škole. No a potom probíhá samotné soutěžení a po skončení soutěže by měl školní koordinátor provést takzvanou autorizaci. To znamená, měl by opravit třeba chybně zadané informace o žácích, měl by vyškrtnout žáky, kteří podváděli, kteří patří do jiné kategorie a případně by měl také vyškrtnout sám sebe, pokud se rozhodl soutěžit. No a následně potvrdí správnost údajů a tím je vlastně jeho role v tomto ohledu ukončená. Pro představu, samotní učitelé vidí tu svoji školu takto nějak, takže tady jsem si udělal takovou velmi maličkou třídu, kde mám 2 soutěžící a vidíte, že třeba je vidět, kolik měli bodů, kdy soutěžili a podobně. Co se týče průběhu soutěže z pohledu žáka, tak žáci před započetím testu vyplňují informace o sobě a také tam zakládají ten kód školy. Na základě toho se jim vygeneruje heslo soutěžícího, což je nějaký jednorázový unikátní kód pro ten daný ročník soutěže a ten můžou použít, pokud by do té soutěže chtěli přijít někdy později. Třeba jim spadl prohlížeč, omylem ho zavřeli, tak zadají to heslo soutěžícího a mohou pokračovat v testu. Co je stejné se Slovenskem, je, že žáci mohou volně přecházet mezi úlohami, to znamená, můžou si na začátku prohlédnout všechny úlohy, mohou se rozhodnout, že budou řešit třeba poslední nejdříve a podobně. Můžou se rozhodnout, že některou úlohu vůbec nezodpoví a také mohou kdykoliv ukončit test. Pokud ten test neukončí sami, tak samozřejmě se ukončí po skončení časového limitu. To soutěžní prostředí vypadá takto nějak, čili v té hlavní části vidíte zadání té úlohy. Nahoře jsou úlohy, které jsou k řešení, zeleně jsou ty, které už byly odpovězeny, ať už správně nebo chybně. No a vlevo, kromě jiného, je vidět, kolik času tomu soutěžícímu zbývá do konce časového limitu. Po skončení testu, když žák klikne ukončit test, nebo případně mu skončí čas, tak rovnou vidí počet dosažených bodů. Není nutné, aby se to nějak dopočítávalo, prostě je to vidět okamžitě a také si může soutěžící zobrazit diplom nebo pamětní list.
podle toho, v jaké kategorii soutěží. Poté, co skončí soutěž v celé kategorii, to znamená typicky na konci toho pracovního týdne, tak si žáci mohou zobrazit správné odpovědi a zdůvodnění těch správných odpovědí. To může třeba využít učitel ve třídě, aby se diskutovalo o těch odpovědích a podobně. No a aby žák viděl ten svůj výkon, tak si může zapamatovat to heslo soutěžícího a tím se sem přihlásí. Mluvil jsem o diplomu, tady už mám takto pamětní list a to, co možná vás na něm zaujme, je to, že jsou tam 2 jména a to není omyl, ale v kategoriích Mini a Benjamin u nás mohou soutěžit i dvojice žáků, což je zase do určité míry rozdíl oproti Slovensku. Když bychom šli trošku hlouběji do toho, jak soutěžící mohou soutěžit, tak jsou to nejenom jednotlivci dvojice, ale také se žáci mohou rozhodnout do jisté míry, jestli budou takzvaně anonymní nebo oficiální. Tady to je reakce na GDPR, kdy samozřejmě nejenom my, ale i na Slovensku IBOBOR, ale i školy v Čechách na Slovensku řešili, jak nakládat s osobními údaji. No a my jsme se rozhodli, že umožníme soutěžení tzv. Anonymním soutěžícím, což jsou soutěžící, kteří nezadávají jméno a příjmení, ale zadávají přezdívku. My tu přezdívku nepovažujeme za osobní údaj, protože když tam zadá Pavlík 16, tak netušíme o tom soutěžícím naprosto nic. Tím víc, když třeba zadá Květinka 18. No a na základě toho tedy nepotřebujeme mít souhlas rodičů s uvedením těch osobních údajů. Takto soutěží žáci v kategoriích Mini, Benjamin, Kadet, to znamená v podstatě základní škola. No a potom ještě máme oficiální soutěžící, kteří zadávají jméno příjmení a na ně už se tedy GDPR vztahuje a to je možný typ soutěžícího v kategorii junior a senior, čili pro střední školu, neboli žáci ze středních škol se mohou rozhodnout, jestli budou oficiální nebo anonymní. Samozřejmě učitel jim může nařídit, že budou anonymní, případně, že budou oficiální, ale z našeho pohledu jako organizátorů je to na rozhodnutí těch žáků, případně škol. V národním kole se v kategoriích junior a senior sestavuje pořadí nejlepších a tam jsou zahrnuti všichni oficiální, to znamená ti, co zadali jméno příjmení, kteří jsou nevyškrtnutí svým učitelem a kteří jsou autorizováni tím učitelem. To znamená, pokud učitel provedl autorizaci, žáka nevyškrtl a ten žák soutěžil jako oficiální, bude mít pořadí v rámci republiky. Tady ty výsledky jsou viditelné jednak pro školu, to znamená, školní koordinátor vidí tabulku soutěžících své školy a také žák samotný po přihlášení může vidět, jak v rámci republiky dopadl. To znamená, může vidět, že je třeba 315. z 9000. No a tabulky těch opravdu nejlepších jsou veřejně dostupné, to znamená, my zveřejňujeme přibližně 5% soutěžících v kategorii, jednak ze všech soutěžících a potom ještě máme speciální kategorii pro střední odborné školy, protože víme, že žáci na gymnáziích přece jenom jsou v tomhle ohledu šikovnější nebo mají více výuky a aby i ti soutěžící ze středních odborných škol měli šanci zažít úspěch, tak tam dáváme i tuto druhou tabulku. No a v kategorii senior se ještě realizuje to ústřední kolo, které probíhá na přelomu januára a februára. Tam už je 15 úloh, doba na řešení je 60 minut a organizuje se to po krajích. To znamená, my vybíráme přibližně 30 nejlepších soutěžících z každého kraje, ty se zveme do partnerské školy a tam oni soutěží. Když to pronásobíte, tak se to týká přibližně nějakých 400 žáků, něco takového. Tady to kolo už je tedy prezenčně, no a nejlepší soutěžící z každého kraje obdrží výhru. To znamená, tady máme fotku z letošního ročníku, ta výhra je něco přibližně v hodnotě Arduina nebo něco takového, záleží na tom, co zrovna nám sponzoři třeba dodají nebo co nás zaujme, že by mohlo být zajímavé v tom roce. Nyní bych rád ukázal nějaké statistiky té naší soutěže. Nebojte, nebudu vás zatěžovat nějakými hodně složitými. Tady na tom grafu bych rád ukázal, že největší účast, což nám dělá velkou radost, mají Benjamíny a kadeti, to znamená ten druhý stupeň základní školy.
A pokud vás zaujalo, kolik máme soutěžících, tak ty čísla jsou poměrně vysoká. Dohromady by to dalo asi 270 000 soutěžících. A my říkáme, že na počet obyvatel jsme konečně po těch 12-15 letech dohnali Slovensko. Takže konečně jsme stejně úspěšní jako zdejší tým, což nás těší, že se povedlo. Ono, když člověk jako si říká, tak jo, tak školy soutěží, tak si neuvědomuje, jak ty školy přibývají. A my máme mapu soutěžících škol, která je veřejně dostupná. A když to pustím, tak od toho roku 10 je vidět, jak ty školy postupně přibývají. Občas nějaká škola zmizí, protože prostě škola nesoutěžila, třeba zjistila, že ta soutěž pro ně není, nebo se rozhodli nesoutěžit z jiných důvodů, zapomněli, ale je vidět, že opravdu ta mapa republiky se docela zaplnila. Já vždycky s úsměvem říkám, konečně už je vidět, kde je ten vojenský újezd, kde si na západě u Karlových Varů, a zároveň je vidět jistá proluka v jižních Čechách, odkud zrovna my pocházíme, takže prostě zrovna u nás se úplně nedaří to propagovat. Co nás těší, je podíl dívek, protože se dá říci, že na celé základní škole dívky tvoří polovinu soutěžících, což je pro nás úžasné a zároveň tím říkáme, podívejte se, opravdu ta informatika není jenom pro kluky, ale je samozřejmě i pro dívky. Jak už jsem říkal, u nás mohou soutěžit dvojice a nás zajímalo, jestli toho učitelé využívají. Jestli ano nebo ne, to posuďte sami. Každopádně ve 3. ročníku základní školy ve dvojicích soutěží přibližně 14% soutěžících a jak vidíte, s rostoucím věkem ten podíl klesá a v 6. třídě už je to nějakých 5% soutěžících. Ale vzhledem k tomu, že ty dvojice máme 3 roky, tak je možné, že ta čísla budou za 2-3 roky buď to vyšší, anebo naopak nižší. Kdybychom se podívali, jestli soutěží kluci dívky dohromady anebo odděleně, tak vidíte, že drtivá většina soutěžících soutěží buď to 2 kluci nebo 2 dívky a ty dvojice, které jsou kluk a dívka, těch je poměrně málo a s věkem ještě navíc ten jejich podíl klesá, což asi bychom všichni čekali, ale že to budou takovéhle nádherné schody, to jsem teda netipoval. Kdybyste si říkali, proč vlastně děti dávat do dvojic, k čemu je to dobré? My jsme zjistili, že ve všech ročnících dvojice získaly více bodů, to znamená, že byly jakoby efektivnější. Když jsme šli trochu víc do hloubky, tak jsme zjistili, že zodpověděli více úloh a protože toho času na řešení bylo dost, tak to znamená, že ty dvojice si více věřily a méně využívali možnosti nechci odpovídat a také ty jejich odpovědi byly úspěšnější. Neboli jinými slovy, častěji byly správné, pokud se rozhodli odpovědět. Takhle to vypadá úplně úžasně, ale zároveň je třeba říci, že v těch dřívějších ročnících soutěže 2021-2022 tomu tak nebylo, že tam to vycházelo občas, že byli lepší, občas, že byli na stejno. A my si to vysvětlujeme tím, že v Čechách začíná reforma informatiky, respektive proběhla, a díky novým učebnicím, kde se právě výuka informatiky ve dvojicích propaguje, to ti učitelé zkouší a teprve tím, jak jako po 2-3 letech přichází na to, jak s těmi dvojicemi pracovat efektivně, tak se zlepšují i ty výkony. Čili není to, že dám děti dohromady a budou vždycky lepší než jednotlivci. Není to pravda, prostě evidentně se to musí žáci učitelé naučit. S tím souvisí, slibuji, že poslední graf ke dvojicím, kde můžete vidět, že ty dvojice plus minus potřebují na vyřešení úlohy stejný čas jako jednotlivci. A zlom přichází v 6. ročníku, kdy ty dvojice potřebují výrazně více času, vyšlo to i statisticky významnější, a zároveň můžete vidět, že ty dvojice v 6. ročníku potřebují dokonce víc času než dvojice v 5. ročníku, v 5. třídě. No a mělo by to být tak, že prostě by měli potřeba plus minus stejně času jako jednotlivci, mělo by to tak vycházet, ale nevychází. A my, když jsme přemýšleli proč, tak jsme si uvědomili, že je to asi tím, že přešli na 2. stupeň, že najednou se tam možná změnilo složení třídy, protože část dětí odešla na víceletá gymnázia, zároveň přišli noví učitelé, kteří ještě ty žáky neznají a možná prostě ještě
Ty učitelé pořádně netuší, kdo dokáže společně efektivně pracovat. A projevilo se to právě na tom času, kolik ty dvojice potřebovaly času k vyřešení úlohy. Neboli je potřeba prostě v té dvojici se opravdu naučit pracovat. Teď už přejdu k samotnému soutěžnímu testu, což začnu tím, že bych chtěl říci, jaké máme náročnosti a bodování úloh. Zase je to inspirováno Slovenskem, to znamená, vycházíme z toho, že 1/3 úloh je lehká, 1/3 úloh je středně těžká a 1/3 úloh je těžká. Za správnou odpověď pochopitelně žáci dostávají nějaké plusové body, to znamená za lehkou 9, za středně těžkou 12 a za těžkou 15 bodů. V případě, že odpovědi jsou chybné, tak za chybnou odpověď se adekvátně strhávají body. Pokud žáci se rozhodnou neodpovědět, tak nedostávají žádné body, žádné se jim nestrhávají. A ještě je potřeba říci, že takto to platí u úloh, kde je možné zrušit odpověď. Máme úlohy, o kterých budu za chviličku mluvit, kde není možné zrušit odpověď, no a tam se žádné body neodečítají. To znamená, když nemůžu zrušit odpověď, žádné body nebudou pryč. Kdybychom se podívali na úlohy podle typu odpovědí, tak používáme klasické neinteraktivní úlohy, to znamená výběr jedné ze 4 odpovědí. Takovou úlohu už jste ostatně před nějakou chvilkou ode mě viděli. Také používáme úlohy, kde se píše nějaký text, to znamená, napíše se třeba slovo nebo číslo a podobně. A potom máme celou řadu interaktivních úloh. Jsou opět inspirovány Slovenskem a typicky je to klikání na objekty, je to přesun objektů a spousta dalších typů. Když nám na konci zbyde čas, tak jednu takovou interaktivní úlohu si tady zkusíme společně vyřešit. A taková česká specialita jsou programovací úlohy, kde se vytváří programový kód podobně jako ve Scratchi. Nejprve ale úloha, kde se něco přetahuje, pohybuje se s objekty. Tuším, že v původním slovenském e-Boborovi se to nazývalo kartičky interně. No a tady v tom úkole je cílem seřadit správně vagónky, aby nespadl most. To znamená, tak to nějak by mělo vypadat. Doufám, že správné řešení. To vás asi nepřekvapí, to máte také. Co už je česká specialita, je v podstatě několik různých typů programovacích úloh. To prostředí v základu vypadá takto. A jak můžete vidět, vlevo je meníčko, odkud žáci vlastně berou příkazy. V prostředku je kód, nebo prostor pro kód, který mají žáci sestavit. A vpravo je jakási scéna, kde je postavička, která se pohybuje. Tady v tom případě je to robot zvaný Monokl. No a my můžeme samozřejmě ten program opakovaně spouštět, upravovat, testovat a podobně. A vidíte, že v tuto chvíli už tam mám třeba použitý klasický for cyklus, klasické opakování a ten robot na základě toho opakovaně vykonává ten příkaz. A vidíte, že stále ještě to není v pořádku, takže já to můžu doladit, takže tam můžu ještě přidat, aby došel až k té raketě a uvidíme, jak to dopadne. Tyhle ty úlohy jsou staré přibližně nějaké 3-4 roky. Používáme je v podstatě ve všech kategoriích, jak za chviličku ještě budu ukazovat. A samozřejmě to má jisté pozitivní i negativní důsledky, co se týče toho, jak žáci jsou motivovaní a podobně. Vidíte, že v tuhle chvíli jsem narazil do zdi, tomu programu se to nelíbí a doufám, že tentokrát už se mi to podaří. Takže vidíte, že robot sbírá ta ozubená kolečka, jak měl. A teď ještě druhá část, kdy má dojít až k té raketě. Super, podařilo se mi to. Kromě toho máme ještě další, řekněme, typy programovacích úloh. To předchozí jste poznali, že bylo inspirováno robotem Karlem, což je takové typické prostředí. Tady to už je něco jiného, kdy je naším cílem, abychom naprogramovali autíčko, které pojede stejně jako ten stín, který tam právě projel. Autíčko, které budeme programovat, je červené a v tuto chvíli by stálo na místě. My ovšem můžeme použít parametr čas, který způsobí, že v tuhle chvíli se bude pozice xová toho autíčka měnit podle toho času. A bylo to špatně a já si můžu
protrasovat, jestli to bude už teď lepší. A teď to spustím s tím, že tedy jsem nastavil pohyb toho autíčka jak v ose X, tak v ose Y podle času a vidíte, že už to dopadlo dobře a program vyhodnotil, že jsem splnil zadání. Takže to je taková specialita, kterou jsme zařadili. No a to, co vás samozřejmě napadlo, je, že to musí být možná zajímavé pro děti, ale hrozně časově náročné. Jo, máte pravdu. Tady vidíte, kolik času děti nad tím v průměru stráví a v nějakém 5., 6. ročníku nad těmi programovacími úlohami, respektive nad jednou programovací úlohou, stráví téměř 3x víc času než nad klasickou úlohou ABCD nebo klasickou interaktivní úlohou. Postupně ta časová náročnost klesá, to znamená, už na střední škole to není 3násobek, ale je to necelý 2násobek, jo, pořád je to hodně, bezesporu. A asi si říkáte, čím to je. Možná si říkáte, že to bude tím, že ty úlohy jsou náročné, ale to není pravda, protože ta náročnost úloh je podobná. Podařilo se takové úlohy vyřešit přibližně podobnému podílu žáků jako úlohy jiné, jako třeba ty interaktivní úlohy, případně úlohy ABCD. No a my jsme přemýšleli, čím teda ta časová náročnost je způsobena. A zřejmě je důvodem interaktivita, atraktivita. To znamená, že prostě žáci vidí, že se tam něco hýbe, tak se snaží, aby se to hýbalo tak, jak oni chtějí a podobně, a je to pro ně záživnější, než jenom vybrat jednu z možností. A dalším důvodem bude patrně ta zpětná vazba, díky které oni hned vidí, jestli je to správně či nikoliv, a když to správně není, tak se snaží přijít na to řešení po druhé, po třetí, po páté. V datech jsme našli, že třeba se to někomu podařilo vyřešit na 120. pokus, což prostě je naprosto neuvěřitelné, že na tím někdo strávil tolik času, ale fakt to vyseděl a 120. pokus konečně byl ten správný. Když takovéhle úlohy zařazujeme, tak samozřejmě musíme celý ten test tomu uspůsobit, to znamená, v tuhle chvíli jsme hrozně rádi, že jsme se rozhodli snížit ten počet úloh na 12, protože při 15 úlohách by to opravdu nešlo. No a druhak musíme prostě ty úlohy dávat rozumně náročné. My si takovéhle úlohy budeme zkoušet v rámci workshopu, který povedu asi za nějakou 1,5 hodiny a sami si vyzkoušíte, že prostě jsou tam úlohy velmi jednoduché, ale jsou tam i úlohy, které jsou obzvláště obtížné a třeba i těm z vás, kteří jste ze středních škol zaměřených na informatiku, sami učíte programování, tak třeba dá 5 minut, než tu úlohu lousknete, protože opravdu mohou být velice složité. Mám tam úlohy v tom workshopu od 1. stupně, jednoduchoučké, a mám i sérii třeba pro ty střední školy, pokud by někdo měl zájem. Když se podíváme, jaké úlohy tedy používáme, tak vidíte, že používáme vždycky 2 úlohy programovací, více si netroufneme z důvodu té časové náročnosti, a zbytek úloh jsou buď to klasické ABCD úlohy, případně napsání nějakého textu, a podobný podíl jako těch klasických jsou interaktivní úlohy, ať už všech možných typů, nejčastěji tedy nějaké klikání na objekty, případně posouvání objektů. Co se týče původu těch úloh, tak ty úlohy jsou většinou mezinárodní. To znamená, ať už u nás nebo na Slovensku jsme zapojeni do asociace Bebras a v rámci něho státy prostě vytváří úlohy, potom se zástupci těch států sjedou na jedno místo. Přiznám se, že nevím, kde ten workshop bude letos. Příští rok tuším, to bude třeba Londýn, loni to bylo někde v Srbsku. No a tam se ty úlohy diskutují, upravují, precizují a následně se nabídnou k dispozici všem státům v tom konsorciu a ty úlohy se přejímají. Konkrétně u nás to funguje tak, že se sejdeme, řekneme si, které úlohy by bylo ideální zařadit na základě toho, jak je definováno rámcový vzdělávací program pro školy, na základě toho, co třeba dokážeme do té naší soutěže implementovat. Následně to předáme našim studentům, aby to přeložili do češtiny a potom to ještě důkladně testujeme, k čemuž máme takzvané e-testery, což jsou vlastně učitelé, kteří nám ty úlohy testují a dávají nám zpětnou vazbu, kde jsou nějaké problémy. No a potom tedy to předkládáme do samotné soutěže. Část úloh je českých,
To znamená, klasicky si vytváříme programovací úlohy, které jsou opravdu téměř na světě jedinečné v tom Bobříkovi, ale jsou to také nějaké ostatní úlohy, které se nám líbily, ale třeba tušíme, že v tom mezinárodním kontextu by se jim úplně nedařilo, taky nedáváme úplně veřejně, ale necháváme si je pouze pro nás, nebo je nabídneme a někdo si je třeba použije také. Tyhle další úlohy obvykle vytváří studenti učitelství v rámci nějaké didaktiky informatiky. Kdybych měl ukázat graf, odkud ty naše úlohy většinou pochází, tak můžete vidět, že poměrně hodně je jich domácích, to je ta oranžová a tmavě červená cihlová v pravé části. Potom vidíte, že tam máme mix z různých států a co je poměrně pravidlem, je, že přejímáme hodně úloh ze Slovenska. V tomto ročníku to byly asi 3 úlohy slovenské, které jsme zařadili. No a potom to šedivé vlevo nahoře, to je mix různých států, odkud jsme brali po jedné úloze. Nebudu vás tím víc zatěžovat, myslím, že takhle pro ilustraci stačí. Ještě bych chtěl pár slov říci o ekosystému Bobříka, neboli co není samotná soutěž, ale na základě toho Bobříka jsme vytvořili a co možná i vy byste mohli využít, protože samozřejmě co je na internetu, to je dostupné celému světu. Ten ekosystém Bobříka zahrnuje jednak archiv soutěžních testů, to znamená, je tam možné dohledat testy, které byly dávány před 5-10 lety v jednotlivých kategoriích, ale jsou tam taky tematicky zaměřené sady úloh, které jsou zaměřené na to, aby si žáci osvojili určitý koncept, určitou dovednost. Třeba v tom robotu Karlovi je to sada, kde se snaží naučit pracovat s cykly, konkrétně tedy s nějakým for cyklem. Druhá část toho ekosystému jsou tematické sestavy úloh, což jsou sestavy jednotlivých úloh, které jsou použitelné ve výuce. A třetím bodem, který tady mám, je učebnice Informatika s Bobříkem, což je učebnice, která je určená pro 2. stupeň základních škol a jsou to vlastně vybrané úlohy skládány do nějakého smysluplného celku. Vše tohle mohou učitelé volně využívat. No a jak už jsem říkal, když budete mít zájem, můžete na to kouknout i vy. Problémem je pouze jistá jazyková bariéra, netroufám si hodnotit, do jaké míry třeba na střední škole by bylo akceptovatelné či nikoliv dát vašim dětem české zadání úloh, to nechám na vašem posouzení, můžete kouknout. Když bych na to se zaměřil trochu blíže, tak ten archiv soutěžních testů obsahuje opravdu všechny testy od roku 2008 a také ty tematicky zaměřené sady. O nich už jsem mluvil, už nebudu více rozpitvávat. Snad řeknu, že ty testy i ty sady fungují úplně stejně jako ostrý test. To znamená, žáci prochází ty úlohy, odpovídají a tak dále. Rozdíl je v tom, že žáci o sobě nevyplňují žádné osobní informace, to znamená prostě kliknou soutěžit a okamžitě jsou v testu. Po skončení toho testu okamžitě vidí správné odpovědi, samozřejmě vidí, kolik dostali bodů. To, že nedostanou diplom nebo pamětní list, asi tolik nevadí. Větším problémem může být, že učitel nevidí své žáky, to znamená nevidí, jak ti žáci dopadli, ale je to dáno tím, že prostě nejsou přiřazeni k té jeho škole. Snad jenom pro představu, tak to nějak vypadá část stránky, kde jsou ty testy naskládané, opravdu jsou tam desítky a stovky úloh. Druhou část jsou sestavy úloh, což je služba pro učitele. Je to dostupné po přihlášení na webu Bobříka, ale bez problémů se tam přihlásíte, pokud budete mít zájem. A následně tedy se dostanete na ty sestavy, kde jsou seznamy úloh ze soutěže s možností filtrování. To znamená, můžete si filtrovat podle věku, můžete si říct, chci úlohy, které jsou přiměřené třeba pro 9. třídu základní školy, chci, aby to byly úlohy, které jsou zaměřené pouze na oblast algoritmizace a možná si nastavíte ještě nějaké další filtry a zobrazí se vám takové úlohy a vy je následně můžete použít jako podklad pro diskuzi ve třídě. To znamená, když ukážu, tak to si můžu vyfiltrovat, že opravdu chci věk 8. a 9. třída, chci úlohy, které jsou zaměřené na kódování a už tam vidíte seznam takových úloh a vidíte, čím se ty konkrétní úlohy zabývají.
Já si nějakou úlohu vyberu a tady už mám zadání, které můžu rovnou začít přes projektor ve třídě promítat. Žáci by o tom měli diskutovat, měli by třeba něco napsat na tabuli a podobně. A ve chvíli, kdy máte jako učitelé pocit, že ta diskuze už je hotová, že už všechno, co mělo být prodiskutováno, bylo prodiskutováno, tak tedy žáky vyzvete, aby se rozhodli pro jednu odpověď, kterou označíte jako správnou. No a poté můžete zobrazit to správné řešení a také můžete zobrazit zdůvodnění té správné odpovědi. Ať už byste to chtěli explicitně zobrazovat, anebo si to sami můžete pročíst a potom to nějakým vhodným způsobem předat těm žákům, že jim to vysvětlíte na tom konkrétním příkladu, proč ta špatná řešení jsou špatná a proč to správné řešení je správné. Zase nebudu říkat, že jsme geniální, ale mysleli jsme to my. Tohle je inspirováno zase slovenským systémem Bobrovo, které tady bylo, tuším, někde okolo roku 2015, jestli dobře tuším. A poslední část toho našeho ekosystému je učebnice Informatika s Bobříkem. Ta vychází ze sestav úloh, je určená pro 2. stupeň základní školy a je to v podstatě učebnice, která se snaží třídit ty úlohy na základě českého rámcového vzdělávacího programu, což je obdoba vašeho ŠVP, a s tím, že každá kapitola obsahuje vzdělávací cíle a k těm vzdělávacím cílům jsou vybrány úlohy ze soutěže. Ty úlohy tvoří smysluplný celek, aby gradovaly, aby se věnovaly jednomu tématu tak, jak by to mělo být. A jsou to úlohy, které jsou zaměřeny na uvažování, diskuzi a argumentaci. Všimněte si, že během celé té přednášky tady nepadlo slovo o tom, že by tam byla jediná úloha na zapamatování si něčeho. Třeba něco ve smyslu napiš, kdo je zakladatelem protokolu HTTP. Něco takového. To je samozřejmě k ničemu. Pro nás je důležité, aby ty děti uměly přemýšlet, aby rozuměli tomu, jak ty počítače fungují, nikoliv aby si zapamatovali nějaké zbytečné informace typu, jak jsou hlavní výrobci procesoru. Ta učebnice je takto na webu, zase je dostupná, tuším, že toto je dostupné dokonce i bez přihlášení. Protože nám zbyla ještě chvilka času, tak já tady mám jednu interaktivní úlohu ve 2 variantách. Pokud si chcete zahrát, tak stačí naskenovat jeden z těch 2 QR kódů, ať už ten levý, což je lehčí varianta, někam na 1. stupeň, anebo ten vpravo, což je těžká varianta, to je někam na konec 2. stupně na střední školu. Nechávám chvilinku, zkuste vyřešit, pohrajte si, je to interaktivní úloha, taková trochu speciální. Vyzkoušejte. Jenom napovím, že byste tam měli vidět, jakmile si zvolíte start, takové malinké žluté šipky, které jsou na mobilu špatně vidět, ale jsou tam a tím jakoby se posouváte dále. Tak, nechávám ještě nějaké 2-3 minutky, aby se si pohráli, případně kdo bude chtít to lousknout a nestihne to teď, tak může třeba ve vlaku, v autobusu, až pojede domů si hrát. Ty linky samozřejmě budou fungovat stále. Tak jo, řada z vás už vypadá, že vyřešila. Tak já vás poprosím zase o pozornost, případně můžete opravdu někdy později dokončit. Co takhle na vás koukám, tak řada z vás si nad tím mobilem něco špitala, bylo vidět, jak jako se radíte, jak to jako má být a podobně. Čili takováto úloha nemusí být o tom, že žáci ji řeší každý sám, ale že třeba se to promítne společně a žáci budou nejdřív přemýšlet, kde vlastně začít, aby to vůbec dokázali zaplnit, protože zejména v té těžší variantě není úplně jedno, kde začnete. V té lehké myslím, že těch variant je více, ale v té těžké fakt musíte nad tím hodně přemýšlet a to je zase nějaký rozvoj takový dovednosti, jako třeba algoritmizace. A potom teprve třeba můžeme říct, tak jo, tak budeme ty nápady zkoušet a můžeme případně ten nápad, který je rovnou rozporovat, ještě než to vyzkoušíme. Jo? To znamená, takhle se s těmi úlohami dá pracovat. Proto už nemám tady podklad na prezentaci, nicméně pokud máme ještě pár minut a paní docentka odešla, tak nevím.
tak ještě aspoň takhle řeknu pár slov o tom, jak ten bobřík funguje uvnitř, protože předpokládám, že některý z vás jste ze středních škol a takové věci vás možná zaujmou. Na rozdíl od Slovenska si toho bobříka spravujeme sami, to znamená, máme něco jako server hosting, na kterém běží server. Veškeré webové aplikace si děláme sami, čili máme programátora, který na základě našich požadavků průběžně ten systém doplňuje o další funkcionality. Celé to běží na systému PHP, konkrétně je tam Nete, s tím, že databáze klasická MySQL a celé je to řešeno verzováním přes Git. Ten server je virtuální server, takže většinu roku samozřejmě má minimální zátěž a běží na nějakých pár jádrech a pár gigabajtů ramky, nicméně před soutěží se to navyšuje. Přesto se nám v uplynulém ročníku stalo, že ten server zhavaroval. Do dneška nevíme, čím to bylo, jestli to byla prostě zátěž serveru normální, špičková, anebo jestli tam byl nějaký útok na to. Každopádně jisté je, že 3 gigabity za vteřinu příchozí trafik jako úplně normální nebyl. Jo, takže buď to udělali žáci soutěžením, což je téměř neuvěřitelné, anebo na to byl nějaký útok, už se to asi nikdy nedozvíme. Přesto z toho všeho je vidět, že je potřeba, aby opravdu se soutěžilo ve vícero dnech, protože jako ten server to nemusí úplně zvládat a situace, kdy vidíte, že vám nestačí 200 GB operační ramky a prostě procesor stejně začne kolabovat, byť jede na 60 jádrech, tak není úplně ideální. Dříve ten systém byl vyvíjen hodně studenty, dneska už bych řekl, že se to profesionalizovalo, že tam opravdu je ten programátor, který se o to stará. Potom z hlediska toho, kdo řeší tu didaktickou stránku, tak jsou tedy kolegové, kteří vedou ty studenty, aby to správně přeložili, aby se na tom zároveň naučili něco z té didaktiky, informatiky a pak se to tedy zkouší pomocí i-testerů. Každý rok se modlíme, aby to dopadlo, protože nikdy nevíme, jak to bude, ale zatím bych řekl, že to funguje docela dobře. Mhm. Ano. No a chcel som sa opýtať, že či ste schopní analyzovať myšlienkový postup toho človeka. Ano. Jo. OK. Nechtěl jsem o tom mluvit, ale protože asi moc lidí to zajímat nebude, ale odpovím. To znamená, opravdu my jednak ukládáme to finální řešení, ale také ukládáme průběžně, jak se měnily ty odpovědi. Čili u těch klasických ABCD úloh vidíme, hele, on nejdřív zvolil Ačko, potom zvolil Bčko a potom zvolil zpátky Ačko. To třeba můžeme vidět z těch logů a u těch programovacích úloh můžeme vidět dokonce, jak skládal ty bloky za sebou, čili můžeme vidět něco ve smyslu, hele, on si nejdřív udělal tu první část, tu vyprecizoval a potom udělal tu druhou, anebo on to nejdřív dělal globálně celé a potom nějakým způsobem střídavě to dopracovával. Ale těchto logů máme asi 20 gigabajtů a zpracovat to prostě téměř je nemožné, takže my říkáme, až budeme v důchodu, tak možná snad na to bude ten čas, ale jako dá se z toho dělat spousta věcí a dá se nad tím dělat spousta výzkumů, jenom na to prostě není ten čas, protože v tom ohromném množství dat se vyznat je prostě problém. Ale ano, jde to, třeba zrovna ty náročnosti úloh byl jeden výstup, který z těch logů vycházel. Tak, a to je za mě všechno. Já děkuju za pozornost.